Marcelka a její kamarádi ze zahrádky. Ahoj děti, podívejte se, kdo to dneska mezi nás přišel. Šnečku, Šnečku, vystrč růžky, víš, proč držím v ruce nůžky? Nemusíš se, Šnečku, bát, já tě nechci ostříhat. Z barevného papíru vystřihnu ti na míru, na tvůj domek pěknou střechu, bude se ti líbit, brachu. Děti, pomůžete mi s tím? Udělám jim kamarády. Dneska si totiž procvičíme jeden z geometrických tvarů, který se jmenuje kruh. Budeme potřebovat několik kruhů. Podívejte se, co jsem si připravila. Třeba talíř, pokličku a víčko od lepidla. Takže my budeme mít 3 velikosti kruhu. Udělám si veliký kruh čtvrt na čtvrtku. Vystřihnu. A aby ten žneček byl hezky barevný, strakatý, tak jsem si vymyslela, že si ještě udělám i modrou. Nalepíme to na sebe a přepůlíme. A už máme tělo šnečka a hezky se nám bude, podívejte, on bude jako živý. Z pokličky jsem si udělala další kroužky, potřebuju 2. Ty potom lepidlem nalepím, tak, aby byly hezky takhle nahoru. Vezmu si fixu a tou fixou nakreslím šnečkovi ulitu. Takhle, jak chcete, z každé strany. Nebudu ukazovat, vy jste šikovné, abyste si udělali něco sami. A teď to nejdůležitější. Vezmu si 2 proužky papíru, které jsem si ustřihla, to je lehké. Nalepím. Teď tady ten pepín teda, abyste viděli. Nalepím. Tak. A teď už vidíte, že na konci nalepím kolečka. Z každé strany nalepím, aby byl ten šneček, aby měl hezká. Z obou stran cikadýlka. Tak, aby to bylo stejně, výborně, šnečku, drž. Nechci zdržovat, tak. No a teď, co už mu jenom chybí? Už mu chybí jenom pusinka a očička. Z každé strany samozřejmě. No vidíš, šnečku, a už máš tady kamarády. Už jste 3. Je, i ty jeden, drž.